Do prdele. Začal zápas, Roberte. Pardon. Dobrý den, vítejte na dnešním utkání, kde vás zdraví Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes se utkají dva týmy, Toronto Maple Leafs a Tampa Bay Lightning. Ano, dnes to bude zápas o tom, kdo vyhraje a kdo prohraje. Máš pravdu, Petříčku. Děkuji ti, Robertku. Bude o to, kdo bude rychlejší bruslit a kdo více střílet na bránu. Uvidíme na konci zápasu, kdo vyhraje. Takže se těšte. Podívejte se na krásný první gól, který dává Modin, který si objel brankáře a blokoval ho hráč číslem 28, ale gól dal i přesto. Pokud spadl přes hokejku, koukněte se na to ještě jednou z jiného pohledu, která na režie nabízí. Podívejte se, krásně tam spadlo, letělo to přes hokejku. A pozor, ano, máme dneska tu si to rozdají Dingman mezi Takrem. Ano, Dingman už dává Takrovi a Takr je na ledě. Tak co, podplatili jste je? Jo, jasný trenére, jinak hrát neumíme. No proto smrdí. Podívejte se na krásný gol, který dává Le Cavaliers Bully. Je to rychlý hráč. No jasně, Roberte, ty máš vždycky pravdu, ten hráč hraje opravdu vynikajícně. Vždy, když se postaví na Bully a vystřelí, tak dá gol. Je to takový malý mistr. Ano, Petře má sílu jako bík, ale podívejte se na brankáře, proletě to mezi betonama. Brankář neměl šanci. Ano, máš pravdu, Petře, brankář neměl šanci. Tady máme krásný další moment, ale to nebyl gol, to je jak brankář chytil puk cementama, když ležel na zemi, podívejte. Ano, tento brankář, když se jak opravdu pustí všechno a taky všechno chytí. Ano, máš pravdu, Petře, ale podívejte se na ty rány. Bum, první rána chytá. Bum, druhá rána chytá a na zemi cementama chytá. Neuvěřitelné.